Je? On tam mají kozen. Vidíš, ale víc ta čáva? No jo, to je kozen. A to je malice dobré. A to je tam malice. Dvájíčky. Já jsem neviděla. Tohle je hezká. Pojď sem, Oli, pojď sem, Olinku. A tě netrknou. To je mám jako já a Dáda a teď ne, to je jako Olíka, Dáda a teď kde je Olík a Dáda. Oliverku, Olí, Olí, tam má půjde. Dneska tam půjdeme, tak jim si tam mám já dole. Máme.
Ní nebyla vidět. Mami, tady nemají napsané, jak se jmenují ty králíkové. Aha. A potom je to zajíčí, protože má uši nahoru. To na tom nezáleží, Niky. Když se tam začnu prát, tak je do mě některé to musel oddělit. Já nevím, jakou bys... Kumpu panda je taky opičák. Panda. Ale jo, to je ona. Vrátíme.
Jeden je 11 a druhý 16. Jo, jsou oba, jsou, to protože tady je jeden, tady je jeden a tady jsou dva. A teď je tady, tamhle. Vidíš, tak ty vydáš to? No! Tak, no tady chceš. Tím musím to spozit a pak je tam na fláka. Jo, to jsou tě počátka. Ne, nemůžem, já jdu hrabat opět. Ne, ona kouká, že mám něco v ruce a jde to. Dej dá ruku, on protáhne. Já to znamená, když máš něco v ruce a když ne. Chceš pobalit dvě kaček? Dej to dobře. Když se podíváme na tady na ty opičáky. No, jako... Jak vědí, že tam něco bude. To jsou teda mršky. Máme všechny tři? Máme. Čekaj, žhrábne, jak ti schodí telefon? Co? Máš to načatý. A ta tyhle mě na mě vypazuje zadek. Jazyk. Jazyk. Tak, to je to.